vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dobrodružný příběh s kriminální zápletkou. Kriminální drama o jednom tragickém okamžiku, který všechno změnil. Nebo film inspirovaný životem a dílem známé slovenské spisovatelky. Smrt v sedle, Příliš velká šance a nebo Šiesta veta. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.